Praze se nacházíme v útrobách Stalinova pomníku na Letné, který byl oficiálně vlastně slavnostně otevřen 1. května roku 1955. Fungoval pouze 7 let do roku 1962, kdy byl zdemolován, nebo vlastně ta socha byla zdemolována a v těch útrobách vlastně 20 let, nebo možná i déle, téměř nic nebylo. A v roce 1990 tady proběhla výstava Totalitní zóna, na které se vymyslelo, že by mohlo vzniknout pirátské rádio, takže tady vlastně začalo rádio Stalin původně. Byl tady i klub rockový, kde probíhaly koncerty, hráli tady třeba Psí vojáci a tak podobně. A vlastně v rámci toho dne otevření tady probíhají i dvě výstavy. Jedna je k výročí desetiletému vstupu do Evropské unie a druhá vlastně mapuje historii tohoto pomníku. No, my jsme přišli s dědou se podívat a hodně se těším na to. Já si myslím, že to bude pěkný, protože spoustu lidí jsem slyšel o tom, jak povídá, že to bylo krásný a že prostě se jim to líbilo. Tak jestli vás můžu poprosit vystoupat po schůdcích nahoru, vemte si helmy, mějte celou dobu prohlídky, prosím vás, na hlavách, kdyby vám tam rozpadnou rampou, bylo by to nemilé. Byl jsem zvědavej prostě, jak to vypadá, to podzemí. Protože v poměru k pomníku, který pamatuju a kde jsem jako v dětských letech chodil, tak to podzemí je velice rozsáhlý a ptal jsem se tedy, jako proč je tak větší a počítalo se tam, že tam bude muzeum ještě. Alespoň do foaje bývalého Stalinova pomníku se můžete přijít podívat ještě do 15. května. Martina Povolková, Televize Metropol.